Tak jsem rád, že se vás tady sešlo tolik takových mladých tváří a řada z vás by se těšila na medicínu a my bychom se těšili na vás, protože samozřejmě vy jste ti, co budou nás léčit a proto bychom rádi pro vás udělali co nejvíc, abyste nás léčili dobře a abyste byli dobrými lékaři, aby vás ta práce bavila. Já vlastně možná na úvod řeknu, co mě vůbec přivedlo ke sportovní medicíně. Já nejsem původně lékař, který by šel rovnou cestou sportovní medicíny. Pracoval jsem více jak 20 let na první interní klinice, přičemž asi 5 let jsem pracoval na oddělení, které se zabývalo náhradou funkce ledvin. Pak jsem asi 12 let pracoval na jednotce intenzivní péče a následujících asi 4 nebo 5 let jsem dělal zástupce přednosti kliniky. Nicméně celou dobu, co jsem pracoval takhle v klinickém prostředí, tak jsem zároveň dělal sport a čím víc jsem pracoval s nemocnými pacienty a čím víc jsem viděl, v jakém stavu ty pacienti se často nacházejí, tím víc jsem si uvědomoval, že i jaksi preventivní složka léčby a léčba pohybem hrajou pro pacienty obrovskou roli. No a samozřejmě zároveň, protože jak říkám, mám ke sportu a k vrcholovému sportu velice blízko, tak nakonec to skončilo tím, že jsem se dal na dráhu sportovní medicíny a nyní tedy vedu náš ústav sportovní medicíny. Dovolte mi, abych na začátku ten náš ústav trošku představil, abyste věděli, co děláme, jak to tam u nás vypadá. Tak náš ústav se zabývá sportovní a pohybovou medicínou v celé své šíři. Zajímá nás zátěžová fyziologie, zajímají nás procesy, které vedou ke zvyšování fyzické zdatnosti. Rádi tyto, řekněme, tuto fyzickou zdatnost u sportovců, ale i u nesportovců testujeme, měříme a z toho vytváříme určité závěry pro další doporučení pro daného sportujícího člověka. Zajímá nás ale taky velmi sportovně orientovaná výživa, což je, řekněme, určitá odnož té zdravé výživy, o které tady mluvila paní profesorka, ale zajímá nás i sportovní psychologie. To, co je důležité, je, že pracujeme a chceme dál pracovat s přesvědčením, že jedním ze zcela zásadních přístupů k lidskému zdraví je aktivní zapojení jedince do péče o sebe sama. To znamená, že každý z nás by neměl čekat pasivně na tom, co kdo jiný udělá pro jeho zdraví, ale především by pro své zdraví měl vytvářet podmínky sám. Náš ústav je a chce být čím dál tím víc partnerem řady klinických pracovišť ve fakultní nemocnici, čili znovu promítám do tohoto bodu ten princip, že pohyb je velmi důležitou součástí řady léčebných postupů a byť už mnoho let jsme si říkali, že pohyb je zdravý, tak v posledních letech skutečně explodují jak vědecké informace, ale už i různá doporučení různých odborných společností, například onkologických společností, psychiatrických společností, internistických společností. A tato doporučení jako jeden z důležitých nástrojů k léčbě pacientů uvádějí pohyb. A my jsme tady proto, abychom si o tom něco pověděli. Na našem ústavu takovou, řekněme, rutinní péči, ale zároveň rutinní činností, která nás velmi obohacuje, je zátěžová diagnostika sportovců. Tady na fotkách vidíte jedny z našich nejšpičkovějších sportovců. Jsou to oba olympionici, reprezentanti v cyklistice. Testujeme ale i jiné sportovce než jenom cyklisty, testujeme například fotbalisty, tady vidíte Davida Limberského z Viktoria Plzeň a vidíte tady na tom obrázku vpravo, že tohle je například jeden z testů, který sportovcům provádíme a říkáme mu laktátová křivka, ale je to skorovitý zátěžový test, který se zabývá koncentrací laktátu v krvi a jeho odpovědí na fyzické zatížení. Už jsem zde naťuknul, že nás zajímá sportovní výživa. V tomto směru jedna z našich kolegyň je v tomto oboru vysloveně výborná, právě spolupracuje s profesionálními cyklisty, například tady s Romanem Kreuzigerem v průběhu Tour de France. Sama je aktivní sportovkyně. Asi to, že jsme sportovci, je pro naši činnost důležité,
tak nějak to v nás vytváří lásku k tomu oboru, který děláme. Náš ústav pracuje taky s celou řadou různých sportovních akademií a klubů, čili spolupracujeme se sportovci různých výkonnostních úrovní, různých věkových úrovní. Zase je to pro ně, pro ty sportovce výhodné, že si do toho jejich procesu tréninku je vřazovaná určitá vědecká složka. Pro nás je to zase zajímavé v tom, že pracujeme s celou řadou různých sportovců z různých, řekněme, sportovních odvětví a tím pádem se vlastně obohacujeme navzájem. Neděláme ale jenom tuhle, řekněme, rutinní klinickou činnost, zajímá nás i vědecko-výzkumná činnost. Tohle, vidíte, co vidíte na fotkách, to je jeden z našich budoucích projektů, který chceme v nejbližší době takzvaně rozjet s Ústavem fyziologie, tedy s biomedicínským centrem a s Ústavem biologie a fyziky. To, co vidíte na tom obrázku z vašeho pohledu vlevo, to černobílé, to jsou diferencované lidské myoblasty, to znamená vypěstovaná lidská svalová vlákna. Tady vidíte mikroskopický obrázek těch svalových vláken, ve kterých vidíte jádra a mitochondriální síť. Čili my se v experimentu na lidských svalových buňkách vypěstovaných budeme snažit testovat různá prostředí, ve kterých ty buňky nejlépe a nejhůře prospívají. Budeme ty buňky trápit různými okolnostmi, abychom se co nejvíc poučili o tom, jaký je metabolismus svalových buněk a tím pádem tyto poznatky pak mohly dál přinést do procesu, řekněme, tréninku, ale i do procesu ozdravování nemocných pacientů. To je taková, řekněme, první základní úroveň výzkumu, jsou různé molekuly, buňky. Další stupeň výzkumu je výzkum experimentální se zvířátky. Tady vidíte, bohužel se omlouvám, že se to obrátilo, ale tohle jsou naše experimenty s potkany, kteří jsou zatěžováni na běhacím pásu, který je speciální pro potkany. Tady vidíte vpravo z vašeho pohledu, to je typický samec, který zjistil, že když bude vždycky zastavovat, takže to pro něj půjde s nás. Samičky to takhle nedělaly, tak asi je to nějaká typická vlastnost u mužů, že stále si hledají lehčí cesty. Takže chci vám ukázat, jak to u nás vypadá. Sídlíme tady v jedné z vil v Lidické ulici. Tadle je jedna z našich zátěžových laboratoří. Tady vidíte přístroje, na kterých jsou sportovci zatěžováni. Vidíte, jsou to jak cyklistické ergometry, různá běhátka. Myslím, že to u nás vypadá docela hezky. Tohle je čekárna pro sportovce a sociální zázemí. To, co je ovšem důležité, že se velmi těšíme na nové pracoviště, ve kterém pokud někteří z vás u nás budete studovat, tak už bychom se snad mohli i potkat při výuce sportovní a tělovýchovné medicíny nebo pohybové medicíny obecně řečeno. Když jste sem přicházeli, tak jste si jistě všimli, že tady vzniká obrovské staveniště, obrovská jáma a tam by měla vzniknout celá veliká nová budova, která bude navazovat na budovy, ve kterých se nacházíme a jedno křídlo v jednom z pater by mělo být určeno pro náš ústav sportovní medicíny. Na to se opravdu velmi těšíme, protože to dál rozšíří možnosti naší práce, naší výuky a spolupráce samozřejmě s řadou výzkumných pracovišť, která se tady nacházejí v těsné blízkosti. Máme i svoje webové stránky, snažíme se být moderní, čili můžete se na ně podívat. Máme dokonce i svoje facebookové stránky, abychom byli v kontaktu se sportovci a obecně s lidmi, kteří mají o naší práci a o naší činnost zájem. Tak a teď už se konečně dostáváme k tomu, proč jsme tady na této přednášce a mým úkolem je říct si vám něco o vztahu tělesné aktivity a fyzické zátěže a především o prevenci lidských onemocnění za pomoci fyzické aktivity. Já tady budu hodně navazovat na to, co říkala paní profesorka přede mnou, protože samozřejmě ta témata jsou do značné míry neoddělitelná nebo se významně doplňují. Pohybová medicína má celou řadu významů. Samozřejmě je zřetelné, že zdravý lidský pohyb může být prevencí onemocnění, nicméně my už dneska víme, že není jenom prevencí onemocnění, ale že je opravdu i lékem.
A už jsem to tady zmínil, skutečně dnes celá řada odborných společností zařazuje pohybovou medicínu mezi ostatní své léky, řekněme takové ty tabletové a infuzní, a dosahují díky tomuto doporučení nebo rozšíření léčby, dosahují lepších léčebných výsledků. Samozřejmě fyzická aktivita může být i příčinou onemocnění, ale tohle téma bych dneska nerozebíral, protože to by bylo na zvláštní přednášku, ale příčinou onemocnění samozřejmě fyzická aktivita nemusí být jenom tím, že se sportovec zraní při pohybu, ale i nadměrná fyzická aktivita může způsobit onemocnění per se, čili asi tady platí to, co všichni víme, že všeho moc škodí. Tady vidíte, jak se naše délka života rozvíjela v posledních, řekněme, 5 a čtvrt milionu let. Od našich předků až po současného moderního člověka. Zajímavé je, že takoví ti naši nejbližší předci primáti žili pouhých 20 let a většinou umírali tak nějak řekněme po splnění svých biologických povinností, to znamená krátce poté, co se rozmnožili. 5 milionů let trvalo, než délka života, která byla někde okolo 20 roků, se zdvojnásobila na 40 roků. Pouhých 250 let vedlo k tomu, že jsme délku života prodloužili ze 40 roků na 80 a více let. Myslím tím průměrnou délku dožití v moderních společnostech. Pouhých 250 let. A proč tomu tak je? Tak samozřejmě strašně jsme zlepšili svoji lékařskou péči, hygienické podmínky, ve kterých žijeme, obecně podmínky, ve kterých musíme přežívat. Čili vidíte, že něco se stalo ve vývoji člověka, což bylo velmi dramatické. Je otázka, jestli jsme schopni dál délku života prodlužovat. A hlavně si musíme položit otázku, jak moc dobře jsme na tohle prodloužení života geneticky vybaveni a jak vlastně ten náš život, ten prodloužený život bude vypadat oproti tomu běžně krátkému životu, který byl předtím. Protože samozřejmě stárnutí se nevyvarujeme a dřív, řekněme, lidé umírali dříve a tím pádem neprožívali určitou část života, kterou dnes my musíme prožívat. To znamená s určitými limitacemi, s určitými onemocněními. Spoustu onemocnění dřív jsme prakticky neznali, jenom proto, že prostě ty lidi umřeli dřív, než ty onemocnění se stačily plně rozvinout. Tohle je vše, s čím si dnes budeme muset poradit. Tenhle ten graf však ukazuje jednu znepokojivou skutečnost. Tohle je graf, který byl uveden v loňském roce a ukazuje, jak se prodlužuje délka života v různých zemích. A ta červená křivka, kterou tam vidíte, jsou Spojené státy. A vidíte, že zhruba tak před 4, 5, 6 lety se něco stalo. A celý ten náš vývoj, jak jsem říkal, pořád prodlužujeme život, pořád všechno lepší, tak se najednou tento vývoj otočil a délka života se začíná zkracovat. A začíná se zkracovat přesto, že zrovna ve Spojených státech do zdravotnictví teče absolutně nejvíc peněz na celém světě. Čili něco je špatně. Když se podíváme na podobnou křivku u nás, tak vidíte, že za posledních, řekněme, 20-30 let, skoro by se člověk troufnul tvrdit, že určitý zlom nastal po takzvané sametové revoluci v roce 89, tak se dramaticky prodloužila délka života, protože aby se vám prodloužila délka života ze 70 let na o 8 let výš průměrná délka života ve společnosti, ta změna musí být extrémně dramatická, zvlášť když je to za pouhých 30 let. Nicméně tohle jsou data z roku 16, takže těžko říct, ještě nejsou k dispozici novější data, ale tady je určitý zálom, který možná taky by nás měl znervozňovat stejně jako Američany, ale i řadu dalších vyspělých zemí. Čili něco se ve společnosti děje špatně. V něčem máme problém a v čem ten problém tedy spočívá, když máme lepší medicínu, lepší léky, lepší odborné postupy.
Já si myslím, nebo nemyslím, ale celá naše vlastně moderní medicína si začala uvědomovat, že ten problém vlastně krásně vyjadřuje tento obrázek. Neaktivní jedinec, který je obézní, přijímá vysloveně nevhodnou hyperkalorickou ultraprocesovanou stravu. A tento neaktivní jedinec se takhle vyvíjí dnes už od dětství. Proč si troufnu tvrdit v této přednášce na podkladě světových dat, že skutečně se nejedná o pouze, řekněme, kosmetický efekt, ale že skutečně se začínáme potýkat s něčím, co ohrožuje náš život. Tohle jsou data, která vyšla v loni v jednom z nejprestižnějších medicínských časopisů a když se podíváte, ukazují prevalenci, to znamená, řekněme, jak moc často se vyskytuje obezita a ukazuje data po desítkách let zpátky od roku 1990. Když se podíváte, tak celková obezita, to znamená označeno cokoliv, co je nad body mass index nad 30, ve Spojených státech, řekněme, před těma 30 lety se vyskytovala zhruba ve 20, ne, řekněme, 25% a těžká obezita ve vysloveně nízkém procentu. To znamená nad 35 body mass index. Jenom abych vám naznačil, nevím, jestli znáte pojem body mass index, to je hmotnost v kilogramech lomena výška na druhou. Je to takový příjemný nebo takový praktický parametr, který můžeme posuzovat, jak moc daný člověk na tom je dobře nebo špatně s váhou. Pojďme se podívat, jak to vypadá teď ve Spojených státech a hlavně, jak teda je to projekováno, jak to bude vypadat za 10 let. Jak vidíte, tak celkově a prevalence obezity v letošním roce už je okolo 40% populace je obezní, to znamená má BMI nad 30. A když se podíváme, jak to bude vypadat za 10 let, tak dojde ještě k dalšímu dramatickému nárůstu významné obezity. A dokonce, když se podíváme, tak za těchto 10 let ve Spojených státech u žen bude nejčastější body mass index nad 35. Tím nechci říct, že bude mít 70%, ale statisticky nejčastější body mass index bude nad 35. Problém ovšem je, že tedy nejčastější postava za 10 let ve Spojených státech bude vypadat takhle. Samozřejmě někdo by mohl říct, dobrý, estetika, věstonická Venuše byla taky fajn, zvykneme si, možná já bych nechtěl, ale my musíme se podívat, jak se nám to promítne do úmrtnosti a obecně do zdraví celé populace. My dnes víme, že s narůstajícím body mass indexem prudce narůstá riziko, že zemřete. Jestliže máte takhle vysoký index, jako je 35 a výš, tak vaše riziko úmrtí je víc jak dvojnásobné. Zajímavé je, jenom na tom grafu si všimněte, že i když máte body mass index extrémně nízký, tak vaše riziko úmrtí se také zvyšuje. Čili optimální body mass index věříme dnes, že řekněme někde okolo 23, tam asi ta úmrtnost skutečně je nejnižší. Jakým mechanismem obezita zvyšuje úmrtnost? Vidíte, to už tady taky paní profesorka naznačila, obezita má souvislost s celou řadou onemocnění, bude o tom mluvit ještě i pan profesor Filipovský po mně. Samozřejmě jasný je průměr do kardiovaskulární nemocnosti, to znamená onemocnění srdce a cév. Možná už řada lidí si ani neuvědomuje, že obezita se významně promítá do respiračních onemocnění. Ale měli bychom si uvědomit, že obezita se významně promítá do výskytu rakoviny. Obezita může za řadu rakovin. Tady vidíte na tomhle obrázku jenom přehled, které všechny rakoviny souvisí s obezitou. Tím nechci říct, že ty rakoviny souvisí pouze s obezitou, že když nebudete obézní, tuhle rakovinu nedostanete. Ale výrazně si zvyšujete riziko, když budete obézní, že budete mít rakovinu štítné žlázy, prsou, trávicího traktu, ženských orgánů, ledvin, krevních orgánů, jícnu, ale i mozku.
Teď trošku na to půjdu z druhé strany. Já nemám tady data, a to je dobře, protože vám je ukazovala paní profesorka, nemám tady data o tom, jak vlastně s obezitou souvisí nadměrný přísun energie. To je jedna stránka věci, jedna stránka vah. Ale druhá stránka vah je, že my nejen, že té energie přijímáme víc, jak tady paní profesorka ukazovala, o čtvrtinu než dřív, ale my se méně hýbeme. A to je problém, protože ten samotný pohyb nesouvisí jenom s tou obezitou, ale souvisí s celou řadou tělesných funkcí, které potom přispějí k nemocnosti. Tohle studie, také rok, dva stará, v jednom z nejprestižnějších časopisů, jasně ukázala, jak obrovská incidence je fyzické neaktivity u obyvatelstva. Podívejte se, že ty nejvyspělejší země často trpí nejvyšší neaktivitou, to znamená více jak 30, 40, 50 % obyvatel v těch zemích je fyzicky zcela neaktivních. A bohužel tato studie i ukázala, tohle jsou taky trošku zmatečný grafy, ale ukázala, že nejenže ten pohyb je nedostatečný, ale že se postupně stále a stále zhoršuje. My ale za ten pohyb nesmíme považovat jenom to, že odpoledne si jdete zaběhat nebo něco zahrát. Problém totiž spočívá i v tom, že se nám výrazně snižuje fyzická náročnost práce. Samozřejmě v řadě procesů se zúčastní dnes stroje, roboti. Jsme všichni šťastní, jak budeme mít automatizovanou výrobu, jak vytvoříme jiné skvělé pracovní příležitosti. Nicméně si musíme uvědomit, že s tím bude souviset to, že naše fyzická aktivita bude dál klesat a dál tímto pádem budeme ohrožovat své zdraví. Mluvíme tedy o něčem, co v současné době dostalo pojem sitting disease, prostě onemocnění ze sezení. Všichni tady dneska sedíte a zkuste potom, až odsud půjdete, popřemýšlet, kolik prosedíte každý den. Já vím, že mi řeknete, musím do školy a tak dále, to taky musím do práce, ale zkuste se nad tím jenom zamyslet, kolik hodin prosedíte za den a uvědomit si to v kontextu toho, co vám tady ještě dál budu ukazovat. Jenom si pojďme říct, že podle současných výzkumů pouze 6,5% Američanů dosahují, řekněme, nějaká doporučení pro fyzický pohyb, zbytek prosedí. 65% Američanů se dívá na televizi déle jak 2 hodiny denně a já si nemyslím, že to u nás bude extra jiný. 20% úmrtí souvisí s nedostatkem fyzického pohybu. A tyhle ty skutečnosti se významně promítají samozřejmě do ekonomické stránky medicíny a vůbec do nákladů do zdravotnictví. Sezení je smrtelné. To říkám bez naprosto, vím, že to zní, i jsem to schválně takhle naformuloval, že to zní poněkud dramaticky, ale skutečně tomu tak je. Tenhle ten graf, zase jeden z vysoce prestižních časopisů v loňském roce, zkoumal velkou populaci probandů a zjistil, že čím déle za den sedíme, tím více máme šanci, že zemřeme. Se to riziko oproti ostatním zvyšuje, když se podíváte, řekněme za normál v uvozovkách je považováno dnes okolo 7,5 hodiny sezení a když srovnám s tímto normálem, to znamená, tam je mortality hazard ratio 1, tak jestliže budu sedět 11-12 hodin denně, tak zvyšuju svoje riziko úmrtí v dané, samozřejmě věkové a pohlavní skupině, na dvojnásobek. Čili sezení je smrtelné. Tadlen ten graf zase ukazuje na to, že se promítá nejenom do úmrtí to sezení, ale do řady onemocnění, která s tím souvisí. Tohle je studie, která byla dělaná na postmenopauzálních ženách a hodnotila jejich riziko zlomenin kostí. Je to takový trošku graf, nad kterým já jsem musel dokola přemýšlet, a jak ho interpretovat, ale je to tak, že tady v tomhle sloupci vidíte ty, kteří nedělají nic a tady v tomhle úplně nejpravějším světlem sloupce jsou ti, kteří nedělají nic a jenom a sedí více k 9,5 hodiny denně. Když se podíváte, tak i ti, co nedělají nic fyzicky, ale sedí méně, tak už mají menší riziko zlomenin kostí a každý pohyb, který do toho vřadíme navíc, tak riziko zlomenin kostí u postmenopauzálních žen snižuje. Čili tím chci říct, že to samotné sezení
je skutečně tím zlem, že nemusíme, nelze to úplně vyřešit tím, že řekneme, no jo, on hodně sedí, to znamená málo se hýbe, a to, nebo vykonává málo fyzické aktivity, čili problém není v tom sezení, ale v tom nedostatku pohybu. Ono to asi takhle úplně nebude. Ono to sezení totiž samotné o sobě bude zřejmě, jak říkám, smrtelná choroba. Taky máme dnes pojem, který mu říkáme sedentary atlet. To znamená, že to budu já možná. Denně prosedím mraky hodin v práci, pak ještě doma nad počítačem a podobně, ale snažím se hodně sportovat. Čili na první možná dobrou bych řekl, že mám nadstandardně dobrou fyzickou kondici, ale pořád v tom svém životě dělám něco špatně a určitě, kdybych tolik neproseděl, tak bych pravděpodobně měl nižší riziko, že se mi něco stane. Bohužel, samozřejmě realita je taková, jaká je, ale chci vás upozornit na to, že pokud můžete, tak vstaňte. Nemyslím teď, to necháme na potom. Tak. Zajímavé je, že podle nejnovějších výzkumů mít špatnou kondici je horší ještě než kouřit, mít vysoký krevní tlak a mít cukrovku ve smyslu rizika, že zemřete. Zajímavé je, že dřív jsme si říkali, takový ty sportovci, co jsou úplně na topu, který jsou prostě, jak si řekněme, úplně vyhonění do vysoké, abnormálně vysoké výkonnosti, že vlastně už nežijí zdravě a že mají riziko vyplývající z toho jejich přetížení, tak tahle studie ukázala, že čím vyšší máte fyzickou výkonnost, tím nižší riziko máte, že zemřete. A jak říkám, je možná někdy lepší, když je někdo trošku obézní, ale fyzicky aktivní, než když někdo na první pohled vypadá velmi štíhle, ale nedělá nic. Toho riziko takového člověka je opravdu skutečně možná horší, než když má mírnou obezitu, nebo, a tím vůbec nevybízím ke kouření, když někdo sportuje a k tomu trochu kouří. Čili ta samotná fyzická neaktivita je skutečně nebezpečná. Neuděláš klik, zemřeš. Takhle jsem si já nazval jinou studii, která také vyšla v loňském roce. Tato studie hodnotila u amerických hasičů, kolik dokážou udělat kliků a 10 let, nejdřív vyzkoušeli, kolik dokážou udělat kliků. Rozřadili se je do asi 5 skupin, ti, kteří 0 až 10 a ti, kteří dokázali až třeba na 40. A 10 let tuhle skupinu sledovali, jak se bude vyvíjet a sledovali, jak umírají. A zjistili, že ti, co na začátku neudělali žádné kliky, takže umírali daleko nejvíc. Jo. A ti, co byli na začátku nejzdatnější, co udělali na těch 40, tak prakticky za těch 10 let se mezi nimi vyskytovalo zcela minimální množství úmrtí. Jo. Čili autoři téhle studie dokonce doporučují, že by, jak si přijdete k doktorovi a ten vám řekne, jak mi tady uděláš 40 kliků, a jestli je neuděláš, tak prostě se uvidíme jindy. Čili doporučují použít kliky jako jeden z parametrů vyhodnocování rizika u pacientů. Takže proč vlastně by nás tam pohybová medicína měla zajímat? Samozřejmě z těch důvodů, které tady zdůrazňuju, ale my bychom se měli podívat na to, jak skutečně souvisí, řekněme, pohyb člověka s jeho úmrtností jako takovou celkovou. Takže ještě jednou, znovu to vracím k tomu, co jsem říkal, že ti, co mají elitní výkonnost, tak mají nejlepší šanci přežít. Ti, kteří mají špatnou výkonnost, tak mají nejvyšší šanci zemřít. Čili závěr z tohohle plyne, ne to, ty skutečnosti, co jsem zmínil, ale to, že to je proměna, kterou my dokážeme změnit. Často nezměníte svůj genetický setup, to, co jste si prostě přinesli od rodičů, nezměníte, v jakém prostředí žijete často, ale pohyb, to je věc, kterou držíte v rukou sami a kterou vy můžete sami změnit, anebo až budete lékaři, můžete měnit u svých pacientů. Jaké tedy budou ty benefity z toho, co budete vy osobně mít, když se budete hýbat, anebo vaši pacienti? A teď už jmenuji, abych neříkal jednu studii za druhou, tak spíš takový souhrn, tak budete mít menší riziko, že zblbnete na stará kolena.
že nebudete mít deprese, nebudete mít demenci, budete mít menší riziko řady rakovin, například u rakoviny tlustého střeva si ho snížíte až o 30%. Až budete staří, budete mít menší riziko, že budete padat, že budete mít menší riziko, že budete mít artritidy, samozřejmě daleko menší riziko kardiovaskulárních onemocněních a různých metabolických onemocnění. To jsou taková ta onemocnění, o kterých dnes říkáme, že jsou právě spojená se životním stylem. Zajímavé je, že dnes víme, že i pouhých 10 minut chůze každý den, myslím rychlé chůze, když prostě půjdete třeba o což z přednáškárny, tak aby ta chůze měla švih trošku, tak pouhých 10 minut takovéhle chůze vám může snížit o 15% riziko úmrtnosti, nezávisle na tom, v jaké jste kondici. Mohli byste se i ptát, jaká cvičení jsou vhodná. Já to řeknu takhle, všechna cvičení jsou vhodná. Jo? Samozřejmě optimální je kombinovat cvičení aerobního charakteru a silového charakteru. Každé přináší své benefity, čili ideál je dělat obojí a dneska si myslím, že i v řadě sportů je to tímto způsobem akceptováno. Cvičení je lepší než peníze. Aspoň to zjistila jedna velká psychiatrická studie před 2 lety ve Spojených státech, kdy sledovali, kolik mají ti sledovaní, ti pacienti blbých dnů do roka. Oni měli prostě říct, jako kolikrát v poslední době jsem měl špatnou náladu a s čím to souviselo. No a zjistili, že ti, co cvičí, tak mají těchto špatných dnů nejméně. Zároveň zjistili ale, a mají nejméně jako o půlku, což je dost významný, ale zároveň zjistili, že jaksi to cvičení je v tomto směru na ty blbé dny účinnější, než mít prachy. Tak asi obojí dobrý, že jo, když je to ideál, ale přesto je třeba si uvědomit, že ten pohyb se významně promítá do vašeho psychického nastavení, do vašeho setupu, jak budete fungovat a i do vaší, řekněme, inteligence a jak vám ta inteligence dlouho vydrží. Nevyhneme se tomu, všichni budeme postupně stárnout a s tím jsou spojeny samozřejmě celá řada involučních procesů. Vás to ještě teď... Mě to ve vašem věku taky vůbec nezajímalo, ani nenapadlo, že se to může stát. Ale bohužel je to tak, nevyhnete se tomu ani vy, ani vaši pacienti. A s čím je stárnutí minimálně z pohledu pohybu spojené? Je spojené s úbytkem svalstva a když se na to podíváte, tak si musíte uvědomit, že určité kritické množství svalstva je důležité pro to, abyste byli schopni se o sebe sami postarat. Jakmile překročíte určitou kritickou hranici, tak prostě se nezvednete z postele, nedonesete si nákup, stáváte se disabled. Jestliže se v průběhu svého života o tu svalovinu budete starat, tak je velmi pravděpodobné, že do této disabled zóny nedospějete buď vůbec nikdy, anebo daleko, daleko později. Proč tomu tak je? Samozřejmě staráme se nejenom o objem toho svalstva, ale staráme se i o to, aby to svalstvo dobře fungovalo, čili bráníme úbytku motorických jednotek ve svalu. To je prostě to jsou taky ty oblasti, jak jsou inervovány jednotlivá svalová vlákna, a když jich je čím dál tím méně inervováno, tak prostě ta svalová vlákna nefungují. Nicméně ovlivňujeme i metabolickou funkci svalových buněk. Vy asi víte z biologie ze školy, že v buňkách máme jakési mitochondrie, což jsou takové ty naše elektrárny, které nám vlastně energii živí, pohyb svalů. No ale funkce těchto elektráren se v průběhu života nebo v průběhu inaktivity dost výrazně mění a zhoršuje. Čili jestliže já ty mitochondrie pořád nutím, aby prostě makaly, tak oni se nebudou tak zhoršovat dramaticky a tím pádem vás udrží i déle v dobrém zdravotním stavu. Dnes už víme, že dobře fungující mitochondrie nesouvisí jenom s tím, kolik uběhnu kilometrů a v jaké rychlosti,
Ale především víme, že dobře fungující mitochondrie stojí skutečně za zdravím a naopak špatně fungující mitochondrie jsou zodpovědné za celou řadu onemocnění. Prostě jestliže mi neběží dobře buněčná energetika, tak v tom případě nemůžu očekávat, že budou ty funkce buněk odpovídající, jak mají být. No a stárnutí souvisí také s takzvanou proteostázou, to znamená, že uvnitř buněk se nám hromadí čím dál tím víc a víc různých odpadků, které jsou často proteinového charakteru. No a jestliže ty buňky vystavují fyzické zátěži, tak provádím takzvaný cellular housekeeping, to znamená úklid v buňce. Prostě nutím tu buňku tím vyšším metabolickým obratem se těchto odpadních látek z buněk zbavovat a tím pádem zase snižuji stárnutí buněk. Takže když z toho, co říkám, můžeme úplně klidně říct, že cvičení je elixír mládí. Neznám žádný lék na trhu, který by dokázal to, co dokáže fyzická aktivita. A to můžu dokladovat například tady na tomhle CT snímku. CT snímek je hloubkový rentgen a můžete si to představit, tohle jsou říznutá stehna napříč, jako kdybyste se do nich dívali ze spoda do toho řezu. A tady vidíte, jak rozdílně může být vybavení svalovinou u stejně starých lidí. To dole je 70-letý triatlonista, vidíte, že noha samý sval, žádný tuk a takhle vypadá člověk, který většinu svého života fyzicky nic nedělal. Inaktivní tuk, ten samozřejmě vám s pohybem nepomůže, naopak musíte tahat tu hmotnost a naprosto atrofické, zdevastované svalstvo. Čili skutečně má význam sportovat celý život nebo pohybovat se celý život, tím si udržíte svoji fyzickou kondici do velmi pokročilého věku. Zajímavé je, že asi nikdy není pozdě. Tahle studie mě zaujala, že vzala 24 probandů, řekněme okolo 90 let věku starých. A jaksi pod odborným dohledem s těmato lidma, kteří byli někde v domově důchodců, tak pod odborným dohledem tyto důchodci cvičili především odporová cvičení, prostě zátěžová cvičení. Ta studie zjistila po nějaké době, že se zlepšila mobilita i u těchto 90-letých pacientů, snížilo se u nich riziko pádu a dokonce jim narůstalo svalstvo. Jo, čili i v takhle pokročilém věku jsme schopni určitého svalového anabolismu. Čili, jak říkám, nikdy není pozdě. A samozřejmě asi bychom se víc měli zabývat než tím číslem, co máme napsané v občance, jaký je náš skutečný biologický věk. Že znáte možná už okolo sebe celou řadu relativně mladých lidí, kteří vypadají staře a naopak, a hlavně jak uvažují, jak fungují. Proč vlastně to cvičení nám tak prospívá? Tak jasně, tak trošku jako rozběhneme srdce a přispíváme k různý elasticitě různých tkání a tak dále, ale pravděpodobně dostáváme díky tomu cvičení dávky jakéhosi kouzelného lektvaru, jakousi ingredienci, která nám pomáhá, aby v řada tělesných funkcí fungovala lépe. A to jsou takzvané myokýny. Těch myokýnů je obrovské množství, pravděpodobně desítky a možná spoustu z nich ještě ani dobře úplně neznáme, ale víme, že během cvičení a hlavně po cvičení se právě ze svalů řada těchto látek uvolňuje a pozitivně ovlivňuje celou řadu tkání, prakticky vše v těle, co máme. Je dobré si ale uvědomit, že jednou nestačí. Je třeba tu činnost vykonávat opakovaně, pravidelně, aby přinesla ten žádoucí výsledek. Když provedu jednorázové cvičení, vidíte, že dojde k celé řadě, řekněme, biologických odpovědí, které vyvolají další jiné biologické odpovědi, které nastávají až po cvičení vlastním. Ale po nějaké době vlastně tato biologická odpověď začne odeznívat. Čili pokud já chci dosáhnout nějakého výsledku trvalého, tak prostě musím ten proces pravidelně opakovat. Prostě musím cvičit pravidelně a často tím myslím alespoň 3x týdně, abych se dostal na nějakou úroveň nejenom té fyzické výkonnosti a zdatnosti, ale i právě těch žádoucích biologických odpovědí, například ke zvýšení inzulínové senzitivity. To je něco, co potom budete na medicíně probírat jako jeden z důležitých parametrů, který souvisí právě s obezitou, s diabetem a s řadou dalších kardiovaskulárních onemocnění. Takže vy budete lékaři budoucnosti už pro mě,
A vy, když budete léčit, tak se budete daleko víc možná než naše generace zajímat o životní styl a aktivitu svých pacientů. Budete doporučovat cesty, jak správně pohyb u pacienta nastavit. Budete muset ale znát, jak pro daného konkrétního pacienta, dané konkrétní onemocnění ovlivňuje stav vašeho pacienta. Budete muset umět pacientovi doporučit, jak to mají dělat. Budete muset znát i potenciální nástrahy, které může pro něj připravit sportovní aktivita. A budete se podílet i na něčem, čemu se říká pre- a rekondice pacientů. Čili je jisté, že do budoucnosti se jedním z významných oborů v medicíně stanou lékaři a zdravotnický personál, který se bude specializovat daleko víc na léčbu pohybem a bude se stávat komplexní součástí léčebných postupů v řadě oborů. Vy, jasný, všichni nebudete sportovní lékaři, a což je samozřejmě jedině dobře, budete, většina z vás bude dělat klinické obory, ale většina z vás se právě v těch klinických oborech, těch běžných klinických oborech bude setkávat s dotazy od pacientů. A vy musíte být vybaveni aspoň základní úrovní znalosti, co byste mu měli říct, jak ho motivovat, jak toho pacienta poučit, co má dělat, aspoň pro začátek. Tak musíte tomu pacientovi nejdřív vysvětlit, že ten pohyb má skutečně význam a nesmíte ho od začátku vystrašit. Samozřejmě, jestliže k vám přijde 120-kilový pacient, který se sotva hýbe, asi těžko mu vysvětlíte, že optimum pro něj bude 10-15 hodin tréninku týdně. To už rovnou odsoudíte jaksi k neúspěchu. Čili dneska už víme, že i pouhých 30 minut za týden souhrnem už má pro pacienta význam. Za ideály je dnes považováno minimálně 150 minut za týden a více, ale už i pouhých 30 minut souhrně může něco pacientovi přinést. Víme, že fyzická aktivita má větší potenciál snížit úmrtnost než léky. Já neznám žádný lék, o kterém bychom mohli říct, když bude daný preventivně, že sníží takovýmhle způsobem úmrtnost. A je dobré pacientovi vysvětlit, že to, že bude vykonávat nějakou pohybovou aktivitu, tak pro něj přináší zcela minimální rizika, ale na druhou stranu, když nebude vykonávat pohybovou aktivitu, tak to riziko je jisté. Co mám na mysli, když se řekne pohybová aktivita? Úplně nezaměňujme, co to je cvičení nebo sport a pohybová aktivita, protože cvičení je sice pro řadu lidí srozumitelný termín, ale vy byste měli pacientovi říct, že vy nemusíte vysloveně tamhle jít do fitka nebo rovnou natáhnout elastiáky a tamhle někde běžet. To pohyb je daleko širší pojem. Čili vy budete ten pohyb pro toho pacienta definovat tak jako WHO, která vlastně říká, že je to vlastně pohyb, je každá činnost, která vede ke zvýšení výdeje energie. A cvičení spíš definujeme už jako cílenou fyzickou aktivitu, kterou provádíme ke zlepšení fitness a ke zlepšení výkonu. Je také dobré vědět, jak má být intenzivní ta aktivita. Je jasný, že když ta aktivita, jestliže někomu doporučím jenom schůzit noha, co nohu mine, tak ten efekt asi příliš velký nebude. Ale pro každého z nás je přijatelná středně intenzivní pohybová aktivita. Zase vám někdo řekne, dobrý, a co to je? Tak mu řeknete, to je něco, co vám jednoznačně zvedne srdeční tep, přičem se trošku zadýcháte, přičem už se trošku zapotíte, nebo budete cítit, že vám je teplo a budete mít pocit, že tak to úsilí je pro vás tak, jako, že to není úplně lehký, ale že to není úplně těžký. Prostě něco, co se dá docela dobře snést. Když to potom vezmu na přepočty nějakých metabolických ekvivalentů, tak jeden metabolický ekvivalent je to, co máte teď vy tady. To znamená, řekněme, klidová spotřeba energie a kyslíku. A ta střední fyzická zátěž by ho měla zvýšit 3 až 6 krát, což znamená, řekněme, něco jako je ostřejší chůze. A nebo běh po rovině, nebo v malé rychlosti, a nebo jízda na kole po rovině, nějaké rozumné rychlosti. Pacient tedy za váma přijde a řekne, tak já vám teda věřím, doktore, co mám teda začít, co mám dělat. No, tak zase motivace pro toho pacienta. Každý pohyb, který budete dělat, se počítá, nemusíte hned do fitka.
začněte hned, jak odsud odejdete, a začněte na tom špatným, kde jste teď, to je teď ta vaše odrazová plocha, a budete po malých, ale pro vás přijatelných dávkách zvyšovat. Ale zvyšujte, zvyšujte pořád, zvyšujte až někam minimálně, kde si řekneme, že to je už docela dobrý, anebo aspoň tak v pásmu, který pro vás bude mít jednoznačný zdravotní benefit. Pokud se budeme bavit o chůzi, tak Světová zdravotnická organizace dnes doporučuje 10 000 kroků za den. To není tak úplně málo, asi většina z vás má, že jo, dneska už chytrý hodinky a mobily, a prostě zařízení, které umí měřit kroky, tak nevím, jestli jste si to někdy přes den otestovali, ale 10 000 kroků je, musíte ujít zhruba tak 7-8 kilometrů. A měl by to být 10 000 kroků průměrně na každý den, jo, za týden. Čili nemělo by to být tak, že úplně jeden den to bude třeba 10 000, a druhý furt 10 000, a třetí furt 10 000, ale že prostě třeba jeden den, když to bude 5, tak ten další by to mělo být 15 000. A nebo dohromady by to mělo být 150 minut fyzické aktivity za týden, takové té střední fyzické aktivity. To je 20 minut denně, to není nic strašného. No ale pak stejně řada pacientů řekne, jo, doktore, na tohle já prostě nemám čas. Já makám, já musím být v práci a přijdu večer domů a stě přijedu přes půl Prahy a pak už nic. I na tohle můžeme nabídnout aspoň částečné řešení, je něco, čemu říkáme exercise snacking, prostě jakési pohybové svačinky během jednoho dne. Jasné je, že v kvádru nemůžete jít vyběhnout na 5 kilometrů, to už by s váma asi ty kolegové pak nevydrželi zbytek dne, ale můžete vykonávat nějaký pohyb, který vlastně vás nezapotí, ale významně zatíží váš metabolismus a pohybový aparát. To znamená velmi krátké okamžiky vysoké zátěže, což můžeme například v budově využít jakoby vyběhnutí do schodů. A tahle studie jednoznačně zjistila, že ti úředníci, kteří třikrát denně 20 vteřin vyběhli schody prostě all out, naplno, vysprintovali, tak už po 6 týdnech se jim zvedla výkonnost měřená za pomoci spotřeby kyslíku VO2 peak o 7%. To je docela slušný, teda musím říct 7%, o tom, to je číslo, o kterém sní kde jaký sportovec, jo. Tak ty už se samozřejmě pohybují někde na vrcholu svých možností, ale ukazuje to minimálně na to, že i takhle malá třikrát týdně dát třikrát 20 vteřin sprintu do schodů. A tenhle exercise snacking můžete dělat i jinak. Nemusí to být jenom sprinty do schodů, ale můžete si prostě najít nějakou jinou významnou aktivitu, která bude trvat relativně krátce. Na druhou stranu tím nechci říct, že tímhle exercise snackingem můžeme úplně nahradit taky ten dlouhodobý pohyb v té střední intenzitě. To bychom zase nerozvíjeli některé metabolické cesty, které je vhodné rozvinout, ale rozhodně to evidentně má vliv na fyzickou kondici a tím pádem to bude mít průměr do vašeho fyzického zdraví. Taky když budete komunikovat s těmi pacienty, tak snažte se mít po ruce nějaké nástroje, které vám pomůžou usnadnit tu komunikaci. Takže tady jsem vám dal jenom nějaké příklady toho, co můžete těm pacientům potom dávat, nebo říkat jim nějaké zdroje, kam se mají podívat, aby to z toho dobře pochopili. Protože věřte mi, že většina pacientů, když odejde od vás ambulance, tak vůbec nebude tušit, o čem s vámi mluvili. Potřebují prostě svůj klid, vy vždycky na ně nahrnete ty informace a pak se potom potřebují třeba nějak vrátit, tak vy byste jim k tomu měli dát možnost. Už se blížím ke konci toho mého povídání, tak jenom chci zde naznačit jeden velmi zajímavý koncept, který pravděpodobně skutečně se stane jedním ze zajímavých tónů v medicíně, a to bude jakýsi koncept prehabilitace. To znamená, že my budeme se snažit našeho pacienta připravit k nějakému zákroku v medicíně už předem. Od dneska, když vám někdo řekne, hele, tak za půl roku máš termín na operaci kyčle, tak za půl roku se uvidíme.
Vy na tu operaci kyčle jdete, protože vás ta kyčel bolí, a tím pádem ten půl rok prostě nebudete úspěšně dělat vůbec nic, protože vás ta kyčel bolí. A my dnes víme, že pokud se takového pacienta ujmeme a budeme s ním ten půl rok pracovat, samozřejmě s ohledem na tu jeho bolavou kyčel, ale budeme s ním pracovat jak po fyzické stránce, budeme s ním pracovat po kardiovaskulární stránce, po výživové stránce, po psychologické stránce, a to všechno bude individualizované na míru tomu pacientovi, protože my bychom si toho pacienta nejdřív měli změřit, co dokáže, a z toho potom, řekněme, nastavit mu nějaký program. Tak jestliže tohle všechno dáme dohromady, tak je pravděpodobné, že pak ten výsledek té vlastní léčby, až přijde ten pacient na tu operaci nebo dokonce na onkologickou léčbu, už dnes víme, tak ten výsledek bude zřejmě daleko, daleko lepší. Což se vyplatí nejenom tomu pacientovi, ale vyplatí se to celé společnosti. Vlastně tam my, kromě toho, že to bude něco stát, tak musíme i počítat, zda-li nám to něco ušetří. A dnes už jednoznačně víme, že pokud ty pacienty, aspoň některé, budeme dokázat takto k té operaci připravit, tak oni nejenže tu operaci podstoupí úspěšněji, ale rychleji se dostanou zpátky do pracovního procesu a do standardního života. A to je samozřejmě to, co naši ekonomové chtějí. Není nejhorší situace než neaktivní člověk, který už jenom pobírá dávky. Takže já se s váma chci rozloučit už jenom tímhle citátem a jedním upozorněním, že ti, kteří si teď nejsou schopni najít čas na fyzický pohyb, tak ty si dřív či později budou muset najít čas na svoji nemoc. Tohle řekl jeden z britských státníků, přijde mi to velmi moudré. Nicméně, když tohle budete pacientům svým sdělovat, tak se zamyslete nad tím, jak jste na tom vy sami, a zdali to, jak mu to sdělujete, je z vaší strany skutečně důvěryhodné. Takže děkuju za pozornost a ptejte se.